To si se to radíme. Závři zástupu. Vyvětrej pořádně. Tak máme tam to, radíme. Bojkot, bojkot. Je to bojkot. Ahoj všem, kteří máte Radima video! Jdeme jen pro ten dnešní den. Ahoj všem, kteří máte Radima videa. Je 10. února 2023 a my vyrážíme na zimní vandr. Neustále se nám to rozrůstá a sestava se stále zvětšuje a zvětšuje. A vědět se setkali se zbytkem naší výpravy. Hej, kde jste mě vyvažol? Jo, já mám trény, takže budou problémy. A dál to nešlo, vnímajte, ten vítr lomil tak, do pravýho úhlu. A udělala to, rozeřela to, dala to na balkon, asi tak vše. Měla být dělována. Ale někdy jsou situace, kdy člověk není na vytvíc. O, děkuji, Venco, děkuji, paráda. Kousek musí být, vole. Já jsem byl u zubaře. Ty vole, to bylo vtipné, jak chci. Došli jsme na první místo, kde se trošku občerstvíme. Vaří se tady polévky různé a různé čaje a tak dále. A čekáme ještě na zbytek naší výpravy, až se k nám připojí. Vylepšená čínská vifonka vajíčkem. Pavel je šikovný kuchař. Master chef. Víťa má oblíbené kuře na paprice, ale vylepšil to kladenskou pečení. Ano. Tak já tady mám čajík. Dilmach. A proteinovou tyčinku. Lehké věci. A? Obyč čokoládu, jakože normálně do ledničky. A nejel to přes leto, že to ještě. Jiříku. Je, děkuju. Je patentu na žáku. To se dělám, ty jsi zdravé. No, tady že jo, no, ale... A čest je asi lepší, ne? Já jsem ještě neměl tu čest. Ale 4 týdny u kamen. Kristýna ví, že vandruje. To je všechno stejné. Ty jsi sem teprve po čtvrtý, jako vy už po 25. Já mám 24.
Mami, vole, tady mám mami, dobrotu dneska. Jak to vysušíš? Ne, dobrý, vole, sajíme, vole. Je to úplně napřírodné, no? Dobré. Já jsem viděl. Žádné prostě. Chce poslouchat, koukaj na to. Víš, vezmu klobásku a dělám kolečka a my to sežereme tu jednu klobásku ve trojku. Jediná důležitá otázka je, jak říká Mikiš, proč žrát? V lese? Já jsem to zkusil splahovat, jak by to dělali. A kvůli blice na co metra bys to dělal těžký. Čas na reklamu. Prosím. Tak jsme dorazili na místo, kde budeme dneska nocovat a už se tady rozdělává ohýnek. Tak někteří z nás se vybavují opravdu skvěle na vander. Tak a mám postaveno. A tady jsou další jurky. Pepa a Pavel, další. Bude chtít mě do toho borště, nebo to přihodit? Do borště vždycky vodky. Odlít, vod podložit. Dobrý. Já nevím, tak někdo by tam dobrý, mohl dobrý. Podložit rukou třeba. Je to dobrý, teď je to dobrý. To má místo, co? Však všichni máme stereotyp, však jak to říká, budu jistit, užijeme si každý od nás. No, to jsme to. Je půl jedenácté, něco po půl jedenácté a my jsme se ve většině už uložili ke spánku. U ohně zůstalo už jen pár nějakých opozdilců, kteří se tam ještě
vybavují, ale já už jsem opravdu šel spinkat. A dneska byl krásný den, musím říct, že je úplně nádherný, sluníčko svítilo, ne sice pořád, ale ve většině případů svítilo krásně sluníčko. Ráno, když jsme vycházeli od Pavla, z baráčku od něho, tak bylo nějakých minus 7 až 8 stupňů. A v těch údolích možná na začátku mohlo být dokonce i o něco víc. My jsme vycházeli kolem té 10. hodiny nebo po 10. hodině nějak. A přes den bylo docela příjemně. A na večer, když zapadlo sluníčko, tak ta teplota opravdu zase rychle klesala někam, ale opravdu nevím kam. Takže může být třeba nějakých teď třeba minus 5 stupňů takových nějakých, bych řekl, maximálně. Je celkem příjemně, není to nějaké extrémní. A proto celá ta atmosféra si myslím zatím, že je docela příjemná. Jsem zase rád, že po dlouhé době jsem s klukama, s kterýma v podstatě jezdíváme na tady tyhle zimní vandry. S některýma se vidím opravdu jenom jednou za rok a je to velice příjemné. Potom si máme skutečně opravdu po té době dlouhé co říct. Na ty zimní vandry už dá se říct v podobné sestavě, ale přibývají i nějací noví lidé vždycky. Už jezdíme nějakých 20 let nebo přes 20 let. Takže jako v této sestavě samozřejmě jezdívám díl, samozřejmě, ale v této sestavě na ty zimní vandry jezdíváme pravidelně nějakých 20 let. Zatím nám to vydrželo. Partia jako taková si myslím, že je opravdu skvělá. Takže doufám, že nám to ještě dlouho vydrží. I když už můj věk si myslím, že neodpovídá tomu, abych se vyrovnal třeba těm klukům, kteří jsou daleko mladší. Někteří o 20 a více let jsou mladší, ale zase mi to dělá opravdu dobře a jsem opravdu rád, že můžu s nima vyrážet a mám i to povídání, že si mám co s nima povídat celou tu dobu. Je to skvělé. A jsem, jakoby za mě sám jsem rád, že mě berou sebou. Za to jim tak celkově jakoby děkuju a já jsem pro ně takový, možná řekl bych, vtipný až takový nějaký maskot možná téhle z té akce, naší společné, ale jsem za to opravdu, ale opravdu rád. No a teď už půjdu spát, už se těším na ráno, protože tady je opravdu překrásné místo, je to vedle takové jedné sloje nebo štoly, bych měl říct břidličné. A je tady opravdu takové pěkné místo, určitě tady jezdí nějací trampíci, protože je tady ohniště a myslím, že to místečko má docela dlouhou historii. A tady jsem si to místo našel pod takovým stromem venku, ale mírně, no opravdu tak mírně profukuje a myslím si, že Jurkové, kteří prostě tady s náma neustále jsou, myslím teda ty stany, které máme většina lidí, to jsou úplně super. Já jsem s tím velice spokojený, s tím Jurkem. Vytváří mi to takový krásný, příjemný prostor. A teď už opravdu dobrou noc. Mějte se pěkně a zítra zase něco natočím. Tak tady spí Pepa. Toto spaní bylo od Venci. Tady má Jurka postaveného Pavel. Jarin svého Jurka už zboural. A toto je Jiříkovo spaní. Ještě chvilku. Jediný, kdo spí v hamace, je Martin. A tady pod plachtou spal Zbyněk s Víďou. Ahoj. A tady je spaní Tomáše a Filipa. Přeju všem dobré ráno z nádherného místečka. Jakože, to je to, co se koplo. No, to se koplo.
pátek. Byl bez sebe. Takže nevykal. Oživovali se. Dnes večer nás Pavel přivedl na svou louku, kterou tady má, a tady mám postavený stan svůj, zase svého Jurka milovaného, ale docela fouká a před chvilkou přešla taková malinká přejáňka, takže uvidíme, jak to bude v noci, docela fičí. Tady je další spaní připravené. Tak tohle je opravdu spartianské, tady tohleto spaní. A tady je Pavlův Jurek. Tady jsme u mě na zahradě. Honzo, jak to jde? Ahoj dětka, snad to přežijem dneska. Čau. Dnešní den jsme se opravdu, ale opravdu hodně nasmáli, bylo strašně moc vtipných situací. A já jsem možná i díky toho trošinku zanedbával natáčení. Takže se vám ozývám až docela později. A musím říci, že jsme si tento den opravdu užívali. Chvilkama přecházeli takové jako teplé, teplé proudy vzduchu, bych řekl. Možná, že to je trochu vtipné, jak to říkám, ale prostě, jestli kdysi někdo napsal, že tento způsob léta se mi zdá být poněkud podivný, tak mi se opravdu zdá tento způsob zimy docela podivný, protože včerejší noc prostě byla chladná, den předtím mrzlo a dneska taje a prší. Takže skutečně poslední zimy jsou docela nevhodné pro tyhle aktivity. Takže dnešní den teď před chvílí docela mžilo zase. Je to takové docela divné. No, tahle ten způsob vandrování je docela na prd. Ale já si z toho nedělám vůbec žádné starosti, protože momentálně už jsem v přístřešku. Teď momentálně venku tak lehounce mží, jenom ale opravdu lehounce. Skoro nic. Nad ranem to bude trošku horší, když se budeme balit. Tak možná, že nás čeká nějaký deštíček, ale to všechno teprve je čas budoucí, o který se nemám starat. Dneska jsme nachodili nějakých asi 15 kilometrů, včera nějakých 18. A vždycky to je o něco víc než Pavel, který plánoval trasu, jako říká dopředu, takže ty jeho kilometry jsou vždycky o něco víc, než nám dopředu řekne. Takže každý je z toho, někteří jsou z toho už docela zmordovaní. I mi už se šlo teď do posledního kopečka docela těžko, protože to ten postup na tom sněhu není úplně super.
Většina už šla dneska docela brzo spát. I mi už se nechce moc nějak otálet s tím spaním. Je skoro přesně 11 hodin, takže už se těším docela, že už půjdu spát. Takže mějte se moc pěkně, ráno vám ještě ukážu tady ten tábor. Někteří lidi už nás opustili, bohužel třeba někdo musel už domů, takže už dnešní den nás někteří opustili, takže nás postupně ubývá. A my zítra v Andříček končíme. Zase samozřejmě u Pavla je tam plánovaná znova nějaká ta sauna. Takže uvidíme, jak to dopadne dál. Mějte se moc pěkně a dobrou noc. Ahoj. Je něco po 7 hodině a my pomalu vstáváme, protože celou noc pršelo. Bylo to takové nepříjemné, do toho docela dost foukalo. Já jsem to naštěstí přežil docela v suchu, v přístřežku úplně, dá se říct, sucho. Spacák všechno suché, někteří jsou trošičku promočení, ale je to docela fajn. No, takže teď se přesuneme k Pavlovi co nejrychleji a tam ukončíme náš vandřík. Bylo to celé úplně super, perfektní, ale bohužel ty zvraty počasí, které jsou, nejsou úplně ideální. Prostě mráz, v zimě má být prostě mráz, a ne déšť. Co mám dělat, nebo co? Ahoj, Vítě, dobré ráno. Dobré ráno, ahoj, spolek. A kolečko naší trasy se opět uzavírá u Pavla na jeho baráčku. Tím náš vandřík končí, ale ještě to není úplný konec, ještě nás čeká saunička pro některé. Já zvažuji, jestli chci nebo ne, uvidíme. Venco, ty máš infarktový stav? Juchu, už musím ven. Ahoj, a touto lahutkou končí náš wanderer.